Dobrý den, v dnešním videu si představíme náš konfigurátor řetězových sad, jeho funkce a jak ho používat pro rychlé a jednoduché sestavení řetězové sady. Na stránkách mototechnika.cz najdete konfigurátor v horní části vlevo. Po rozkliknutí zvolte kategorii, značku, obsah, model a rok vašeho motocyklu. V dalším kroku opište bezpečnostní kód. U zvoleného motocyklu je uveden originální převodový poměr. Tato informace obsahuje počet zubů kolečka, počet zubů rozety a délku a typ řetězu. Nyní přejdeme k samotnému sestavení řetězové sady. Začneme výběrem řetězového kolečka. Po kliknutí na tlačítko Zvolit produkt se zobrazí černé lišty. V první jsou uvedena řetězová kolečka v originálním počtu zubů od všech výrobců v naší nabídce. V druhé je nabídka všech dostupných variant koleček pro změnu převodového poměru. Pozor, při výběru komponentů v neoriginální specifikaci je třeba přepočítat délku řetězu tak, aby odpovídala změněnému počtu zubů řetězových kol oproti originálu. My si v našem návodu vybereme kolečko v originálním počtu zubů. Stejným způsobem probíhá výběr rozety. Zde se znovu zobrazí černé lišty, opět s nabídkou v originálním počtu zubů a s nabídkou všech dostupných variant. My si v našem návodu vybereme rozetu v originálním počtu zubů. V posledním kroku je volba řetězu. Řetězy jsou rozděleny do několika kategorií a jsou opět zobrazeny v černých lištách. Nabídka obsahuje řetězy netěsněné, těsněné okroužkem, X kroužkem, řetězy závodní i barevné, a to jak v originální délce, tak i v alternativních délkách pro změnu převodového poměru. My si v našem návodu vybereme řetěz těsněný okroužkem v originální délce. Konfigurátor kontroluje výběr jednotlivých komponentů, zdali jsou v originálním převodovém poměru, a v případě výběru neoriginálního převodu konfigurátor upozorní na překontrolování délky řetězu, neboť při výběru komponentů v neoriginální specifikaci je třeba přepočítat délku řetězu tak, aby odpovídala změněnému počtu zubů řetězových kol oproti originálu. Po vybrání všech komponentů se v pravé části zobrazí panel s cenami včetně konečné ceny ponížené o všechny dodatečné slevy. A tlačítkem objednat se vybraná řetězová sada přidá do košíku. Přejeme vám příjemný nákup na mototechnika.cz a nashledanou.